Vítejte v zeleném pekle. Takovou přezdívku má dějiště druhého podniku českého motokárového šampionátu Easy Kart v Písku. Členitý okruh klade vysoké nároky na fyzickou kondici jezdců a také technika dostává pořádně zabrat. Prázdninový termín závodu přilákal ve všech kategoriích početné startovní pole a bylo se tak opravdu na co dívat. Ve třídě Easy Kart 60 zahájil pole position Tomáš Rosypal před Martinem Tóthem a svým bratrem Davidem Rosypalem. Stejná technika dává vyrovnané šance všem jezdcům a bojuje se o každý centimetr trati. Pořadí po startu první finálové jízdy bylo následující. Tomáš Rosypal, Martin Tóth a David Rosypal. Takto viděl start Matyáš Mitánek. Ve stoupání do horní šikany se za sebe ohlíží vedoucí Rosypal. Šedesátky patří pravidelně k nejvíce obsazené kategorii v rámci motokárového víkendu. V Písku odstartovalo 23 účastníků. Tomáš Vančík se dostal do problému a z pátého místa se propadl na konec startovního pole. Zvládl se však vyšplhat zpět alespoň na desátou příčku. Bratrská dvojce Tomáš a David Rosypalovi ovládli druhou jízdu před Tomášem Vančíkem. V ní se však nevyhnuli problémy Martinu Tóthovi. Z druhého místa klesl na 15. pozici, cílem nakonec projel 9. Zkušenějším soupeřům zdatně sekundovali jezdci z hodnocení Easy Kart mladí. Zdeněk Bábíček, David Rosypal, Andrej Kruglik, Timothy Dobogaj nebo Sebastian Mičker. Superfinále stejně jako obě finálové jízdy ovládl Tomáš Rosypal. Na pódium ho doprovodili Martin Tóth a Tomáš Vančík. Gratulace a radost z dobrého umístění si odvezli i další jezdci. Tak Tomáši, v Písku si vyhrál všechno, co šlo. Bylo to tak snadné, jak to vypadalo? No, snažil jsem se, aby se nepokazil start, ale lepily se na mě první zatáčka, takže jsem ji musel zablokovat. Ale potom jsem se soustrčil na jízdu a ujel jsem. Takže jsem rád, že jsem první. V hodnocení Easy Kart 60 mladí zvítězil Zdeněk Bábíček před Davidem Rosypalem a Andrejem Kruglikem. Tomáš Rosypal, Martin Tóth a Tomáš Vančík byli absolutně nejrychlejšími v superfinále. Ve druhé polovině elitní desítky figurují Nietzsche, Ruth, Kruglik, Dobogaj a Mičker. Je třeba řádně připravit techniku a dotáhnout pneumatiky. Kategorie Easy Kart 100 je vypsaná pro jezdce ve věku od 11 let. Jakožto další krok po šedesátkách. Tady už na závodníky čekají větší podvozky a vyšší rychlosti. Stovky jsou zároveň přestupní kategorií do dospělých tříd. V měřeném tréninku byl nejrychlejší Jiří Skopalík před Karolínou Vančíkovou a Radimem Gujchenem. Nejdramatičtější byl start superfinále, kde došlo ke kolizi Maxe Karhana a Petry Bábíčkové. Na celou situaci se můžeme podívat ještě jednou pohledem Vojtěcha Rúta. Závod byl přerušen a opakovaný start již proběhl bez problémů. Čtvrtý Matyáš Puršl bojoval o bednu s Karolínou Vančíkovou. Ve všech finálových jízdách si to na čele rozdávali Jiří Skopalík, Karolína Vančíková a Michelle Jandová. Jeden z tvrdých ataků v superfinále skončil kolizí a obě dívky byly mimo hru. Jinak se jim však dařilo. V první jízdě dojela Jandová druhá. Vančíková zase dokázala vyhrát druhý závod. Sledujeme příliš optimistický předjížděcí manévr Radima Gujchena, který se snažil předjet Jandovou, ale nakonec mohl být rád, že udržel alespoň Puršla. Superfinále Easy Kart 100 vyhrál v Písku Jiří Skopalík, druhý dojel Matyáš Puršl a třetí Miroslav Mikeš. Tak Jirko, stovky byly jedny z nejdramatičtějších závodů. Jak se tě jelo? Tak určitě byl to napínavý závod až do konce. Závodil jsem nejvíc s Michelle Jandovou a Karolínou Vančíkovou. Dvě kola před koncem jsme byli tři ve skupince a já jsem blokoval zatáčku nahoru, Karolína Vančíková si to nadjela a Michelle Jandová vletěla do té první zatáčky a obě se vystřelili, takže ti mi udělali tu práci jednodušší.
Na nejvyšší stupeň vítězů se tedy postavil Skopalík, vedle něj Puršl a Mikeš. Nejrychlejší dívkou byla Petra Bábičková. Dále pak dokončili superfinále Ruth, Bartoš, Gujchen, Čermák, Vopatřil a Jandová. Třída školní 50 znamená první krůčky pro začínající motokáristy. Právě tady získají mladé naděje první motoristické návyky. Startovní pole nejmenších účastníků se blíží na rošt první jízdy. Červená světla zasínají a bylo odstartováno. První jízdu vyhrál Matěj Tóth před Sebastianem Novákem a Dominikem Jirákem. Ve druhé jízdě se mezi tato jména dostala bronzová Stella Šmůlová. Po chybě Patrika Machdáka následovala kolize s Ondřejem Umlaufem a Brunem Feiglem. Všichni se ale rychle oklepali a pokračovali. Dominik Jirák a Matěj Tóth předvedli dramatickou přetahovanou kolo na kolo. Sebastian Novák dostal smyk po přejezdu obrubníku. A Václav Rumléna si vyšlápl na Ondřeje Umlaufa. V superfinále zvítězil Jirák a jako nejlepší dívka skončila čtvrtá Adéla Dolínková. Ti nejrychlejší si vysloužili gratulace, ale stupně vítězů, poháry a ovace patří všem zúčastněným. Gratulujeme! Příští závod hostí Vysoké Mýto. Do té doby na viděnou.